spokojenost na obou stranách. To je nejdůležitější, já myslím. Je to vztah mezi pacientem a lékařem a jak říkám, musí být absolutní důvěra, že ten lékař to dělá podle nejlepšího svědomí a ta pacientka bude dodržovat ty moje doporučení, aby to dobře dopadlo. Každý pacient je úplně jiný. Každý pacient má určitou strukturu kůže, podkoží, tkání. Od toho potom se odvíjí i ten výsledek. A víceméně pacientka, která přijde, ukáže vám fotku takovéhle prsa, by jsem chtěla, tak to často není reální. Jo, takže musíme být velice pozorní při tom výběru pacientů. Od 90. let se věnuju plastické chirurgii, co je přes 30 let. V naší době se k estetické chirurgii dostal málo kdo. Atestovaní plastický chirurgové si to svoje teritorium velice chránili. Takže víceméně tam to bylo systém pokus omyl. Plastická chirurgie byla základ. Rozštěpové vady, vrozené vady, nádory, rekonstrukce prsou, chirurgie ruky a estetika byla až na konci. V dnešní době, jak to vidím já z našeho pohledu dneska, je to úplně naopak. Je to stále častější operativa, víceméně v dnešní době dostupná pro každého. Já jsem byl jedním z prvních, co jsem dostal nabídku a šel jsem pracovat do Anglie. Tam jsem pracoval 5 let a tam jsem si zdokonoval zručnosti, poznal jsem lidi a začal jsem vidět tu plastickou chirurgii trošku jinak. Já si právě považuji právě té části operativy, kde opravdu tím pacientům pomůžeme. Kde se nezíská jenom sebevědomí, ale kde i zdravotně pomůžeme těm pacientům. To znamená modelace prsou, redukční mamovosti, augmentace prsou. V druhé řadě často trpí ty pacientky psychickými problémy, dýchacími problémy u nosu. Nos je dominanta obličeje a klientky vnímají velice intenzivně. Je to operativa, kterou nikdo moc nechce dělat, protože tam jsou vidět každé menší deformace po operační. Jak jsem se vrátil z Anglie, tak zase bylo dost pacientů, kteří tuto operaci chtělo a bylo minimum lékařů, které to odoperovat bylo ochotno. Takže víceméně z toho důvodu já jsem tady dělal stále víc a víc rinoplasty. Jo, takže to je operativa, kterou dělám jako druhou nejčastější. No a ve finále potom ještě samozřejmě jsou to abdominoplastiky, liposukce, které patří do běžné náplně plastického chirurga. Stále více a více cizinců chodí k nám na operativu. Takže víceméně ta plastická chirurgie, pokud se týče estetické chirurgie, u nás zažívá boom. A nejsou to jenom dámy, ale stále častěji a častěji máme pacienty pány. Ať jsou to víčka, ať jsou to nosy, ať jsou to facelifty. Tady jsem už 12. rok a jsem spokojen s tím, že co se řekne, to platí. Je korektní přístup k těm pacientům, jo, a je tady přátelský kolektiv. Takže víceméně 12 let jsem tady vydržel a doufám, že tady vydržím dalších.